Podle GirlNet milujeme šetriť. Ano. Teď jsme vlastně ušetřili peníze na to, aby jsme mohli jít něco koupit do Sephory. To je tak trapný vždycky předtím. Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního nového videa. Dneska tady mám hosta. Ahojte. Navštívila jsem konečně krásy Bratislavy. Hlavnou stanicu jsem dneska viděla. Tak pokud neznáte, tak určitě tady hodím dolů link do popisku, ale Daily Glow, já myslím, že znáte. Co budeme dneska vlastně dělat? Budeme dělat líčení, kecat u toho. Líčit se budeme já s drogerkovýma produktama, Saška taky, ale u mě to je takový jako běžný, že? Já se líčím hodně. Teda robím viac high-end. Jako. Takže pro tebe to bude spíš takový ozvláštnění, ale jako ne, že bys nepoužívala, ale... Nie, ja som práve že vyberala také produkty, ktoré podľa mňa sú už také, že šlapu na pety vlastne tomu high-endu, takže práve preto som si vybrala akože také produkty, ktoré si myslím, že... Takže tady budete mít super tipy od Sašky. Tak neskúšala. Chceš? Ne, já ju miluju. Tohle je super. Ja to milujem. Ale ta 20 je na mě tmavá, já mám tu, pak se skoupila ještě desinu. Ja 20 akože v pohode zvládnem a hento som nikdy nemala. Honeydew Me Up Glow. Já jsem úplně Daily Glow. Takže já ho miluju, že já už mám třeba 3. balení, no, takže... Já ho musím vyskúšať normálne. Tak je tím... Můžeš si dát na krk jsme. Může, on je to takový sérum, jakoby, no. Už jsem si připravila toto, víš, tak nechcem to hrát. A u nás je totiž NYX už jako v Rossmanu velký stojan, víš, jakože je dvojstojan, takže já už to beru jako... Ano, u nás těž je už taky vás? V některých DMkách. Jo. Hej, NYX. Tak já stále NYX objednávám na El Nino, lebo tam mají fakt, že nejlepší ceny. Jo. Tebe on u nás byl v Douglasu. Je NYX? No, vlastně že nebyl on je v Douglase. No, on nebyl v drogerkách, že? Hej. Takže to jako se vždycky bralo, že ne, že high-end, ale že jako drogerkový ceny, ale že u nás to není v drogerce. Proto už to můžu dát do videa s drogerkovýma produktama, protože už to konečně máme v drogerce. No. Ano, já bych som ináč bola rada, keby naše drogerky pribrali, že Physicians formula, Wet n Wild, LA Colors a... My jsme totiž Wet n Wild měli v Tetě a vydrželo to tam, myslím, nebo teď nechci kecat, to byla Teta, nebo... No byl v drogerce, myslím, že to byla Teta a že to tam nevydrželo a ten se hned vyprodával, že jsem tam koupila ve výprodej něco, no, že jako nějaký make-up, ten co jsi mě ukazoval. Takže to nějak se nechytlo, NYX teda už máme a co jsi říkala, ještě Physicians to my máme v lékárně. No. Já tak jako nechápu, jo. Ja tiež nechápem. A proste toto sú značky, ktoré mi u nás extrémne chýbajú, že v drogerke. To by som strašne chcela. Dobre, make-up. Zase Zátruskin, Catrice, som ho dlouho nepoužila. Ja som si kúpila tento vínovený Infallible, pretože teraz je tam aj najnovšie vitamín C a SPF 25. Jo. Ale mám ráda i ten jejich původní. A ja mám rada ten pôvodný a práve preto som si kúpila tento nový, že aký bude. Takže dnes je to first impression trošku, ale ja ten pôvodný som milovala, takže dúfam, že aj tento bude taký dobrý. Já tady mám k tomu ještě namíchání ten Skin Tint od Essence, protože tady ten Catrice je takový můj letní odstín. Schválně tě pobavím, je to 0,10. My sme totiž to chceli predtým, aby si Gabulka vyskúšala nejaké moje make-upy, ale it's unreal. Pretože... Ale ten, chápeme prečo, hej. Ale ten, co se zabaroval sám, tak nakonec dobrý, doufám, že to tam bude vypadat v pohodě. Vyzeralo to v pohodě na náhľaďaku, takže tak snad to nebude tak tmavé. Myslím, že vypadá... Toto je na mňa teraz tmavé tiež. A co to je za odstín? 220 Natural Undertone. Neutral. No, napriek tomu je to celkom akože oranžové. Že je to neutrálne. Aspoň si ukážeme, ako to spraviť, keď sa vám takéto niečo stane. Jo, to je taky, co si vždycky řeknou, že když jste jako make-up a youtuberky nebo to, tak jak se vám může něco takového stát? No prostě stane, hlavně se to stane, když potřebuješ zrovna někam jít reprezentativně a rozhodneš se jako úplnej mamlas zkoušet něco nového. No to nerobíme. Já to robím, protože... Já to robím, protože mě to je jako jedno, ale aspoň zjistím fakt jako, jaký ten produkt je. Ale vieš čo, áno, je to o tom, že nemusí to byť nikdy perfektné, babi, nebuďte také perfekcionistky.
Prostě ale stane se, je to make-up, tak když se nepovede, tak příště se odlíčím a bude to příště lepší. Presne tak. Idem už na korektor. Ale ty pospíchej, protože já nebudu dělat tolik oči, jak ty, takže... No, hubky proste sú pomalé, ja to hovorím stále, že s tým štecom... A berou krytí, že? Áno, čiže polovica ti vsiakne aj tak do hubky, akože na čo by som to robila, tak toto si dám proste naplno a som vybavená. A raz, dva, tri som hotová. Mně se líbí ten efekt, no, víc jakože s hubkou. Hej? No najviac vytrieskaš rukami. Jo, tak to už vůbec, to bohužel nejsem až taková. Mám pocit, že mám asi levé prsty, ruce, nevím, je to... Hej? U jakýho produktu, no, tak na nějaký jako skin tint, tady od Essence ještě možná, ale jak je to víc krycí, tak člověče, nevím, s těma rukama. Já jakože v pohodě, aj rukami, aj hoci. Já jsem právě hubka girl, jakože miluju štětce taky, ale je super právě na cestování třeba, že si vezmeš, že já mám teďka taky všechno krémový a vezmeš si jenom tu hubku. Ja proste vlastne neberu štětce. Áno, to je super, ale musíš ju mať v tomto. No. Hej, proste ja keď vidím tie hubky švacnuté medzi produktami, tak akože sorry babi, ale to je fakt najväčšia možná zoologická záhrada. To je úplně, že zoologická zahrada. Jo, ale tak oni už mají i v drogerkách, to už není, že musíš objednat ze Sheinu jako nějaký. Ano, hej. Tohle mám dokonce EX1. EX1, no to už neexist. Ale jakože se vůbec... Ale oni tak úplně, že prestali komunikovať. Prestali komunikovať s odberateľmi, dodávateľmi, s influencerami, s každým. Prostě iba, že blackout. No, já jsem úplně jako, to jsem nějak zaspala něco, nebo víš co, jak já jsem měla nějaký zkoušku, nebo tak já jsem nechodila na socky, říkám, to jsem něco jako zaspala, jakože je možné, jako v mém případě, jo, ale ne. Ne. Tentokrát to bol, že blackout. Normálne, že... Ne na mojí straně, ale na druhé. Okay. Ale my máme EX1 na notinu. Áno, aj my. Co se stalo? Štětec z ruky. Jinak já jsem neřekla, používám multitasker, za mě nejlepší korektor z drogerky. Za mě nejlepší je Top Face. A to máme v drogerce? No tak máme. Riano už je v drogerke, aj. Top Face? Áno. Si jistá, že máme? Možná máme v tetě, no. My máme. Top Face tak určitě. Milujem. Ďubi, môžeme? Ďubi, může. Krémovou tvářinku. Essence. To vyzerá jak Fenty. Že to bylo z nějaké limitky, ale já mám hrozně ráda ten odstín, je takový prostě svěží letní. Krásný. Je nádherný. Krásný, úplne, že Ja ho zbožňuju. Bright. No ja začínam ale krémovým bronzerom Melted Sun od Catrice. Podľa mňa to je najlepší počin za minulý rok z drogerky všeobecně. Já jsem ho měla dneska včera v ruce, když jsem si balila věci. Nevím, proč jsem si ho nevzala, protože jsem přemýšlela, jaký na něho mám názor a já jsem si nemohla vzpomenout. Ja mám na něho len ten najlepší názor, milujem ho. A já totiž jsem si možná, mám asi stejný odstín co ty, a jsem bych potřebovala možná světlejší. A zkoušela jsi třeba, máte tady Primark? Koho? Primark. Ano. Zkoušela jsi ty konturky, co jsou a la Charlotte Tilbury z Primarku? Neskúšala, keď som videla Barču to testovať, tak si hovorím, že toto nepotrebujem v živote. Ne? Mně to vyhovuje. Hej? Fakt? Mně se to líbí, no já jsem si jich koupila, jak mám třeba 20. Ja som si kúpila hentam tie a la bronzy drops a blush drops a toto nemám. Toho Primarku a ešte som to netestovala, iba som si to swatchila na ruke a to ma baví viac ako toto. A ja už mám toľko tipov na Charlotte Tilbury, že ja normálne plánujem jedno TikTokové video, kde rozoberiem i na YouTube video, to už je tolik. To už je aj na YouTube video, hej, ale že všetky tieto konturbandy vlastně toto tady máš tady? Od Essence to je znova. Další. Hej, no. A teďka vlastně ty trendy dá, ty co nemůžeš nikde sehnat. A ty se nedají zohnat, ano. Já jsem byla v 6 DMkách, po celém Brně jsem lítala. A na čo? Na poslední mi až řekla, že to fakt nikde není jako po celé republice, jo. No však, jinak mi to neřekli dřív, mě nebyli schopni říkat, to tady bylo, to určitě oběhněte. Stačí si kliknout v aplikaci V akci není vůbec ještě nahraná tady tento produkt, oni to tam ještě vůbec nedali. U nás mají a všade je vypredaný. U nás to právě, že nebylo vůbec. Už to bylo 2 týdny v drogerce, já jsem furt stalkovala, že to jako normální člověk, nebudu to honit. Vezmu to online a to tam nedali, že? Tak jsem říkala, tak to musím začít asi evidentně honit. Ale já jsem to viděla, ještě jsem na to tak pozerala a hovorím si, že
To bude hrozné, to nezoberem, keď to mali, vieš? Jo. A to bolo úplne na začiatku, ja neviem, prvý deň a potom som to začala vidieť na tých. Že to, a teď to jeden a druhý a hovorím, tak idem si to kúpiť, ja už to To je klasika, no. Zaváhaš, nežereš. To vyšlo. Tak co, dej si zváženku, už mám. No dobré, aha, ty nemáš krémové kontúry? Ne. Ty to nerobíš. Já to robím jenom, když mám rozjasňovač tekutej, protože to jsem dlouho nepoužila, ale tady ten L'Oreal, tady ty kapičky jsou podle mě úplně krásný. Ty jsou nádherné, já ich tiež milujem. A oni mají i takovou jako růžovou, myslím, variantu. Áno, hej, aj takú úplne svetlučku, takú do biela. To mám, no. Krásne. Super produkt, no to, že to je tekutej rozesňovač. Ja som si v Ogone vybrala puder. No, mám tu hudu, no. Mám podvod tady. Já si chci totiž otestovat hudu na cestu zpátky do Brna, protože si ji plánuju ve čtvrtek koupit, tak abych věděla, jestli mi to nebude moc vysušovat, protože mě právě Barča říkala, víš, že ju to jako hodně suší, že za ňou úplně nic moc. Pak zase Helča mi říkala, že to je brutální. Já jsem těž tím, že ano, je to brutální. Takže každý říká něco jiného. Myslím si, že mi to bude sedět. Doufám. Takže co máš za pudru L'Oreal? Infallible. Rada Infallible je za mňa úplná topka od L'Orealu. A už sa neviem dočkať tých líceniek. Viděla jsem. A viděla jsi i ty nový NYX? Ne. Neviděla jsi je? Já vlastně viděla, hej. Takový ty bronze, úplně nádherný mat, to bys jako všechny odstíny bych brala. Tady hodím fotku, to dohledám, protože si říká, ty dlouho mě tak jako už nic jako, že... Fakt, mňa to vôbec nezaujalo. Ne, ani úplně... ani ty lícenky. Ale že vraj majú veľmi dobrú texturu. Takže... Jako vypadaly hrozně hezky. Já jsem tady měla přechystaný Dermacol, ten mám jako taky ráda, je to docela tmavý. Ano, ten mám a já je dobré. To by bylo tobě spíš, ale jakože používám ho. Ale dneska chci vyzkoušet, takže trošku podvádím v tomto kroce, nebo je to drogerka, chci vyzkoušet. Ale aspoň si povedala, že čo by bolo za teba, akože dobré. Jo. A viděla si Martina Racko, hovorí ti to niečo? Tak potom ti to hovorí. Tak ona teraz práve dávala, že ktorá značka by akože za teba, akože nie konkrétne za teba, ale akože podľa vás, no, nemusela existovať v drogerke. A vyšel Dermacol? A vyšel. No. Tak ona je už jako pro starší ročníky, no. Nebo jako je... Nemusela existovat. To bych úplně neřekla, ale možná by mohli mít jako menší stojan. Že oni tam mají super produkty. Ja si myslím, že by mali mať nového brand manažera. Akože... To bych ti řekla jako spoustu inside věcí. Hej, akože... Co tak jako... Podľa mňa by mali mať... Ty s nima máš spoluprácu? Nie. Podľa mňa by Dermacol mal vymeniť produktového proste creatora, hej? Lebo to je akože strašná nuda. Oni to dělají prostě jako zastarano. Jako, ja rozumiem, že chcú zachovať akože nejaký ten... ale nejdou prostě s dobou, no. Ne. No. Je to náročné. Je to takové. Ty české značky, já nevím, Gabriela Salvete taky 3 měsíců si tam 5 lidí protočilo, jo, takže jako chápu, že byl bordel, ale oni pak nevzali za to jako zodpovědnost, víš, jako že potom se k tomu furt jako mlčelo a neřešilo, takže no. Komunikovat, ano, řešit jako věci, problémy, protože já nevím, když třeba označím jako zahraniční Instagram, občas jako třeba se mi stane, teď jsem dala UDčko jako Ofiko, že jo, jak jsme dělali to video pro Elnino, tak oni mi napsali zprávu a napište nám na e-maila, jakože na PRka, dáme se na list, jakože chápeš, jo? Nebo když označím Essence Catrice, což mám jako přes agenturu českou a označíš ten Ofiko, se kterýma vlastně ty nejsiš, jakože, tak ale když je tam označíš, tak oni odepisují všichni na každý storičko, všechno ti lajkují. Když označíš český profil, tak na to je sere. Vůbec. A vidíš, že Petru aj Catrice. No. Catrice vy toto vyšachovali. Počkej, koho? Petru. Když teď měla video? No hej, ale akože Catrice EU, ona písala vtedy ešte do Catrice EU, ona má spoluprácu s Coop Cosmetikou. Ne, má s Ofiku Catrice? Ne? Teď jsem to řešila s Barčou, že Barča má teďka nově teď Ofiko jako s německým, s Catrice, a že má to stejný Peťa. Hej, tak už teraz asi áno, ale to bolo minulý rok, taká kauza, ešte aj také video na YouTube, že Catrice ma poslala do prdele. To jsem neviděla. No. Když a na Peťu koukám skoro na všechny videa, jak to, že mi to zase uniklo. Hej, já jsem tragéd jako. Jdu použít Brow Lifting Gel Set od Essence. A já si tu dokreslím obočí z Build the Brow. Ale vtipné, že vlastně, jak teďka bude to Rihanna,
Tak je to tam, kde jsme měli Elnino i Benefit teďka. Já tam pojedu během 3 měsíců už po třetí. Jako. Je to tam, hej, takže tam trafíme. Jo. Ale však je to tam super. Je to tam velké, no, je to pro hodně těch, no. No, takže zase. Ja teda, tým, že ty nerobíš oči, tak ja som si tu vytiahla, iba toto si dám, taký tekutý očný tieň od Belle, lebo ja nemôžem ísť bez očí, ja proste si prídem nahá. Jako řasenku samostatně nedáváš prostě? No, a nebo třeba, já třeba hodně dělám, si dala jako jeden třpitivej, no tak to, ale jakože světloučky úplně a řasenku. A co já přemýšlím, jestli si nevzala asi tu tušku, jsem chtěla. Toto fakt rada, protože to drží aspoň celý deň. Jo, a co to je? Od Bellu tekuté očné tiene, ale ja si myslím, že inak všeobecne všetky značky, ktoré robia tekuté očné tiene v drogerke, sú super. A to naozaj nepotrebuješ high-end. Proste to je taká vec, že to sa dá fakt spraviť. A je to pekné a drží to. Je to pekné, nie? Je to hezké, je to super. Ja to milujem. Dobre, maskara. Ty nič. Tak jo, ja si dávam. Ja som už testovala dávnejšie. A ja dávnejšie a teraz som sa k nej zase vrátila. A ty si nenatáčíš řasy kleštičkama? Natáčam. Väčšinou. A teď ne. Ale nenatáčam si klieštikami, ale ja mám kulmu, vieš? To mám taky, ale nejak som sa s ní nezžila. Ja, my sme sa veľmi zžili, ale dnes sa mi nechce nejako... už má hlad, už 2 hodiny, sačka, tak spiecháme. Ale ja som nechtárka, ale ja tým, že mám astigmatizmus, tak ja sa neviem dlho sústrediť na tie nechty. A zase som sa obrdla. Toto ja mám vždy s maskarou. Preto by som potrebovala umelý myhánku tiež. A pokud tě nebaví tolik, ty stíny, ti to zapůvní, ti tam padají ty špičky, no. Počkáme, kým to uschne trošku. A sešmoulíš to. No, sešmoulím to. Ale ukážem vám dupe na Fenty lesk. Chcete? Na ten Fuchsia Flex. Pretože veľmi veľa z vás konkrétne možno nie, ale tí, čo ma sledujú na Instagrame, mi písali, že či mám nejaký dupe na Fuchsia Flex, pretože to je teraz úplne vyhypované a úplne vypredané. A mám, sice nie je trblietavý, ale keby ste boli moc šikovné, tak si tam viete tie trblietky pridať, ale tá farba je identická. Je to Belle Volumizer v odtieni 09 Berry a k tomu táto kontúrka NYX v odtieni Girl Bye. Tak jako NYX kontúrku znám, ale toto jsem neměla, jakože jo. No, takže toto jsem vám takto ukázala jako taký tajný trik. Tak to děkujeme za tajný tip, dupe. A já tady mám kombo, říkala jsem si, když nebudu dělat oči, tak udělám červený rty. Perfektné, já jsem za. Tak tady mám novinku od Dermacool, už jsem mu teda zkoušela, mají takovýhle nový ořezávací tušky. A jako není špatná. A i když s Gabrielou solujete nekamuškým, tak nebudu trapčit, že mají všecko špatné, toto mají dobrou těnku, ale evidentně nepřežila přepravu asi. Fakt? Hurá! Tady ta rtěnka, to byla limitka, ale oni mají podobnou ve stále, myslím. Musím říct, že je jako super, vydrží, mě baví, takže nemám to problém tak to pak říct. Ale to som inak vo veľa prípadoch počula, že Gabriela Salvet má výborné růže. Klasické, mě vadí ty jejich tekuté, ty mají hrozně lepivý. Klasické. Tak ja to odmoderujem teda. Takže kontúrku by sme mali. Ja si vždy kontúrku ešte prebehnem trošku štecom. Akýmkoľvek, to je úplne jedno, aký použijete. Ja som furt hovorila, že nemám žiaden štetec na kontúrku, ale úplne jedno, aký použijete. Ja teraz dokonca používam úplne, že fluffy štetec, takže pekne si ju takto vyblendujem. Poďme na ten lesk. To mi zaujala. Pekné. A krásne vonia. Milujem. Krásne. Milujem tú farbu. A presne taký aj ten Fuchsia Flex. No, dneska mám taký akože ľahký look. Asi si doplním ešte púdrový bronzer od L'Orealu. Pretože ja idem dnes na Majovicu Ivánsku.
Jdeš pařit, takže... Idem pařiť, idem točiť svoje dieťa, ktoré bude tancovať, takže majú vystúpenie ako z tej hip-hopovej skupiny, do ktorej chodí. Môj muž si robí srandu, že však buď pekná, veď si ivánska celebrita. No, musíš reprezentovat svůj kanál. No veru. To je potom hrozný, jakože mě vždycky v Brně někdo potká, když zrovna jdu jako úplně největší bezďák. Že? To je klasika. To aj ja tak mám. Vždy. A môžeme sa odfotiť a ja masné vlasy. Určitě. Jako zákon schválnosti, ale zvlášť taky tak vždycky, že jsi úplně pěkná, stejně nikoho nepotkáš, nikoho, koho bys znal prostě. Ani my teda jako někdo, kdo nás osloví, tak se nestane. Ano. A pak když jdu, tyjo, potřebuje jenom rychle něco vyřídit, úplně neumyté vlasy mě týden a nevyspatá. Ešte doplním licenku. Tak potkáte vždycky nejvíc lidí. Presne tak to je a neviem, to sa volá, že Murphy a to iné to nebude, Gabi. Iné to nebude. Takže I love this licenka. A ty stíny jsou super. Protože tobě to dělá, vlastně na mě by byly hodně už tmavé. Nebo jakože, ne, že by to bylo špatně, ale u tebe to dělá pořád takový jako jemný. Mají aj svetlejšie oči, no, ale jako jo, ona se to tak ale jako na tvý pokožce to vypadá vlastně jak kdybys tam měla prostě svůj podtón skoro a na mě by to bylo hodně do hněda. Ta licenka je top. Sluší ti to. A teraz sa ideme zafixovať obidve týmto, lebo potrebujeme, aby to vydržalo. Takže berieme Infallible, tento fixačný sprej topkový. To já jsem právě dneska tady poprvé zkoušela a plánuju si ho koupit, protože Saška říkala, že sice upchává jí pory, ale že jinak drží nejlíp, co zatím si vyzkoušela. Aj vlasy drží, aha. Protože to je lákno. Tak. Moment pravdy. Já vždycky potřebuji zavřené oči, jinak bych cípla. No to ano, s týmto určite zatvárať oči a nedýchať hlavne. To jo. No tak co? Hotovo! Velmi rychlý look. Krásne drogerkové, bez problémov. Milujeme drogerku. Podľa Girl Mad milujeme šetriť. Ano. Teď jsme vlastně ušetřili peníze na to, aby jsme mohli něco koupit do Sephory. Áno, inak niekedy prídem na taký shopping spree do Sephory do Brna. My jsme si to jako řekli s Helčou, dáme prostě Sephora date. Áno, a ja chcem Sephora date. Tak na budúce prídem ja. Tak jo, tak děkuji, že jste se koukali. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože pro mě to byl teprve druhý host na mým kanále. Áno, a ja sa teším, že Saška je v tom už jako zběhlá, jo. A tak tiež si moja, ja neviem, 5. Dobře, ale jako druhá, jako já jsem říkala Barči, že mě odpanila, tak ty jsi moje druhá. Já to napíšu jako, že speciál za 10 000. Ano. Protože já jsem jako vlastně to nějak nestihla, já jsem chtěla něco jako k tomu. A ono to tam tak padlo, že jsem to jako nějak už nestihla, tak to budu brát jako oslavu, že tady máte hosta prostě. Tak děkuji. Já se velmi těším, že jsem teda oslava 10 000. Ano, a doufám, že velmi brzo bude oslava 10 000 i tady. Doufáme já. A že mě pozveš taky na oslavu. Dobre, spravíme party 10 000. Doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbilo líčení, tipy od Sašky na ty rty. To se i já musím na to mrknout. No, toto je podle mě jakože fakt pěkné. Fakt pěkné kombo. A my jdeme se asi najíst. Ano. Saška má už hlad, takže hurá, máme dotočeno. Celý deň škorka. Ďakujeme veľmi pekne, máme vás radí. Ahojte. Nezapomeňte na like, na odběr u mě, u Sašky a těším se na vás příště u dalšího videa.